Čus lidi, vítejte u našeho třetího videa na hru Good Game Poker. Jo a moc děkujeme za ty odběry a jen tak dál a pak vám natočíme speciál za to. Speciál vám natočíme. Za 5 odběrů vám Jo, takže za 5 odběrů vám natočíme speciál. No tak do 5 odběrů prostě vám natočíme speciál. No, cože za chvilku, no. To položím. A budeme se snažit, ať jsou ty let's playe co nejlepší a ať to má třeba kolem těch 7 minut až 5 minut, jo? Se budeme snažit, ať to má. A jak vidíte, tak můj kamoš teďka vyhrál. A ten můj kamoš, kterého teďka mám na Skypeu, má špatný mikrák, takže ho moc neslyšíte, jo? A já ho normálně slyším dobře, ale vy moc ne. Klidně. Ne, tam u speciálu se to nehodí na písničku, tam bych radši nechal to. U speciálu bych radši mluvil. Co máš za karty? Aha. Já tě dorovnám. Eso, hustě. Já si tež myslím, že ten James bude mít eso. Prosím, padni 5 nebo 10, prosím 5 nebo 10. 9, ne. Eso 9. On dostal všechno, to je gíst. Tak to je jasné, že to vyhrál, když ESO 9. Protože to já točím. No. Příště to budem slyšet stejně, jak budem točit spolu. Já měl 5 dámu a položil jsem to mimo barvu. Jsem udělal chybu. Fatální.
Tohle dobré. Všichni vyřazení. Vsadil vše. To nevíš, on má 5-6 a mu přišla 5. Vyhrál on. Ne, ty. Máš postupku. Sem máš. A budem končit. Tak. Těšíme se na vás u dalšího videa a zatím čau. Nebo ještě natočím toto kolo, protože mi padly super karty. Já mám Junek ESO v barvě. Se podívej, jak teďka se podívej, Junek ESO v barvě. Budeme, už asi nebudem točit pak. 2 dámy mu padly, to jsem projel. Aha, tak končíme a u dalšího videa čau.